Ahoj! You are listening to slowcheck.com with Eliška. Hezký den všem. Dnes se s vámi chci podělit o zajímavost, o které jsem se před pár týdny dočetla. Narazila jsem na článek o takzvaném fold and cut teorému. Slyšeli jste o něm? První zmínka spadá do roku 1721, totiž v jedné japonské knize, která ověřuje matematickou logiku, byl dán příklad. Lze vystřihnout ten a onen tvar pouze jedním střihem nůžkami? Samozřejmě, pod jednou podmínkou. A tedy, že jakýkoliv tvar, který nemá oblé nebo kulaté strany a má tedy rovné hrany, může být vystřižen z papíru jedním střihem. Úplně nejjednodušším příkladem může být čtverec. Přeložíme-li papír na dvakrát a přestřihneme jej napříč, po rozložení papíru nám vznikne čtverec. Dalším, i když poněkud složitějším příkladem, je tato želva. Povedená, že? Zde je potřeba překládat již více než dvakrát. Ale stříhat budeme nakonec rovněž jen jednou. Možná také znáte americkou legendu o Betsy Ross. V roce 1777 jí George Washington ukázal návrh vlajky se 13 šesticípými hvězdami a optal se jí, zda by takovou vlajku mohla vyrobit. Betsy Ross souhlasila. Nicméně George Washingtonovi doporučila, že by bylo mnohem jednodušší mít hvězdy pěticípé. Pravidelná pěticípá hvězda je totiž mnohem jednodušší na vystřižení. Škoda, že je to zřejmě jen legenda. Ale kdo nemá rád legendy, že? Pokud si chcete takovou hvězdu vystřihnout, můžete to zkusit třeba podle tohoto videa. Link je na slouček.com. No a pokud vás takováto kutilská témata zajímají, příště vám povím něco o origami. Thank you so much for listening. What a pleasure to create a Slow Czech episode for you guys. If you want to support Slow Czech, there is an option or tipeee.com/slowcheck to offer me a virtual coffee for 1 euro. And of course, you can follow Slow Czech on slowcheck.com website, on the Facebook page, on YouTube channel and in your podcast app as well. Tak krásný den a brzy ahoj. You can find more podcasts for different levels on Slow Czech's website, Facebook page and YouTube channel. This is slowcheck.com.